Ťukáte do tabletu pořád jen prstem? Takto přicházíte o polovinu zábavy i produktivity. Ale jak se vyznat v té hromadě dotykových per? Dneska si v tom uděláme jasno a rozdělíme si je do 4 hlavních kategorií. Jdeme na to! První kategorií je originální Apple Pencil. Pokud to myslíte vážně s grafikou nebo ilustrací, tohle je zlatý standard. Proč? Protože jako jediná reaguje nejen na náklon, ale i na tlak. Chcete tlustší čáru? Přitlačíte. Chcete stínovat? Nakloníte. Integrace s iPadem je 100%, ale počítejte s vyšší cenou a tím, že na iPhoneu si s ním neškrtnete. Chcete psát poznámky nebo kreslit, ale Apple Pencil je pro vás drahá? Tady nastupují aktivní alternativy pro iPad. Jejich největší zbraní je funkce Palm Rejection. Můžete si ruku klidně opřít o displej a iPad bude reagovat jen na pero. Jsou extrémně přesná, nabíjejí se přes USB-C nebo magneticky a stojí zlomek ceny. Jediné, co jim většinou chybí, je citlivost na tlak. Potřebujete jedno pero na všechno? Pak hledejte univerzální aktivní stylusy, jako je JP Stylus Uni. Mají tenký hrot, takže jsou skvělá na podpisy dokumentů nebo rychlé náčrtky. Fungují na iPhonech i Androidu. Pozor ale, nemají Palm Rejection, takže ruku musíte držet nad displejem. A pro ty, co chtějí jen občas něco označit a nechtějí řešit nabíjení, jsou tu pasivní stylusy. Fungují jako náhrada vašeho prstu. Jsou levné, nepotřebují baterku a často jsou kombinované s klasickou propiskou. Nakreslení tu není, ale jako šikovný pomocník do kapsy ideální. A tip na závěr? Pokud hodně píšete, pořiďte si folii s texturou papíru. Ten pocit a zvuk při psaní je návykový. A nezapomeňte na náhradní hroty a silikonové úchyty, aby se vám pero lépe drželo. Všechny tyhle modely a doplňky najdete u nás na applemix.cz. Odkaz máte v popisku. Vyberte si to své a začněte tvořit.